vážení pánové, dovolte mi, abych vás dnes jménem Jihomoravského muzea přivítala na vernisáži výstavy zde přítomného autora Karla Pokorného s názvem Osobně. Nedávno jsem byla v Knize svět tady ve Znojmě na takovém neformálnějším setkání umělců, kde pan Pokorný velmi zajímavě hovořil o své tvorbě. A já věřím, že i dnes nám něco málo odkryje nějaká vzpá tajemství, inspiraci. Takže já bych mu předala slovo a jenom vám všem popřeji příjemné odpoledne. Děkuji. Já si myslím, že toho něco málo, protože to někdy může zaběhnout do takového podrobnějšího výkladu. Takže dopředu, když se dívám na všechny přátelé, příznivce, tak rovnou já to vemu z jedné vody. Líbám dámy, tisknu ruku všem chlapům. Děkuji, že jste přišli, to je největší dárek, co jsem dostal. Prosím? Někteří by možná taky chtěli pohybit. Můžete jít. K tomu, co říct o sobě, no tak já jsem tady s panem kurátorem Frecem odpoledne probíral, jestli jsme na něco nezapomněli, a on začal nějak jakoby vzpomínat, ale spíš vzpomínat na to, když mu někdo říkal, že 60 lety to byla vernisáž, na kterou se ještě teďka vzpomíná. Já jsem říkal, no jo, která to byla, protože to bylo taky před 20 lety a taky před 30 lety. A mně se to tak slilo, že už nevím, která je která. Mně se tady jednou měl dokonce platit koberec, že byl totálně zničený. Tam se ještě usmívá bývalý kurátor, který říká, to zaplatíš. Tak to byla teda opravdu veselá vernisáž, to se povedla. A k tomu, co já jsem ty to tady vypočítal, že to šlo vždycky po těch 10 letech. Já jsem tady host. Tu výstavu jsem si nedomluvil, muzeum mě opět požádalo, že teda se ten úsek posunul, abych se tady objevil, a ten výběr má takový jakýsi svoje fáze, co zhruba v tom, co bych považoval za odběrný, za těch 10 let se v tom ateliéru objevilo. Nechci říct, jako, že vzniklo nebo zrodilo, to jak už jsem to řekl. Jestli by vás to zajímalo, pokud je to pro vás nějaký jako, to říct, no, zajímavý, že byste o tom chtěli něco bližšího, tak beze všeho. Taková ta poslední řada, ta je tady aktuální právě v té první místnosti. Pokud nebudu tamhle tu sloupovou místnost považovat za první, tam se objevila taková ta krajinářská sekce. Další následuje to, čemu bych, když jsem o tom přemýšlel, jak to nazvat, protože jednou jsem to měl charakterizovat a nemohl jsem se říct, jestli je to zátěží, jestli jsou to předměty lidí, jsou to spíš takové jako zážitky ze zkušenosti, tak jenom říkám kabinet, jak se to nastřádalo, a potom ta závěrečná, ta je ryze kreselná, figurální a jenom mají společný linku. To za tu dobu, dnes já jsem to ani neuvědomil, když jsem si ty věci dával dohromady a šel jsem si je tak nějak jakoby prohlínout, tak ta linka je tam dominantní, která se v podstatě nese motivama, dobou, a ve svým významu pro mě vlastně jako je dominantní, jak to bude pokračovat, nevím. Takže myslím si, že neuděláme chybu, když si rovnou vezmeme skleničku a to bude takový příjemnější. Takže pojďte, udělejte člen za ta, já si taky vezmu a pak se vrátíme těm obrázku. Děkuji. No, už to začalo. No. Počtu jednoho, takže děkuji. Je to vzácné okamžik. A děkuji dětě. Takže jestli si dáte suky, aromatické a čočovněny. Thank you.
No, I'm not. Yeah, I'm not kidding. More of them, but I'm not. Yeah, I'm just kidding.